Tak jo, Tomáš Heisler je moje jméno teda. Já jsem si sem přinesl kameru, protože jsem si přinesl téma, o kterým jsem nikdy ještě veřejně nemluvil a chtěl bych si ho zaznamenat, v případě, že se to povede. A chtěl bych něco vám dobrý den ze začátku odvyprávět a pak bych to chtěl probrat. Tak uvidíme, jak nám to bude. Já jinak pár faktů o mě, jenom abyste věděli. Narodil jsem se 1971 v Sudetech. To město se jmenuje Lanškrouh, odkud jsem. Teďka žiju v Praha Komořany, to je pod Modřanama jich Prahy, v takovém developerském projektu asi pátý rok. No to má vztah k tomu tématu, pak vysvětlím. Jsem otcem dvou dětí, 12 a 8 let, Valérie a Valentína. Ty děti chodí, jsme se tady bavili s Rejdem, do státní Montessori školy, která má tady svoji sestru na Kladně, mimochodem. Nevím, jestli někdo možná víte, někdo ne. Tak něco podobného je na jihu Modřan, tak tam chodí naše děti a to byl i důvod, proč my jsme se tam přestěhovali do Komořanu. Tak a část života jsem prožil mimo Českou republiku, což taky bude mít vztah k tomu tématu, o kterém budu mluvit, a 8 let jsem strávil v korporacích, což taky myslím, že bude vysvětlovat můj pohled. Občas se mě někdo ptá, čím se živím, protože můj život je převážně dobrovolnický. Nejvíc mě baví takhle jako být s přízněnýma dušema a vymýšlet, jak hacknem systém a vymyslíme nový svět. To mě naplně nejvíc. Ale složenky mám samozřejmě taky a živím se tím, že píšu a vydávám knihy. Asi po nejvíc. Občas mě někdo platí za tohle vyprávění, nebo jsem byl teďka 2 dny na workshopu s Papelo, to se jmenuje taky krásná firma papírnictví, tak za to taky dostanu peníze. A knihy jsem mám, já máte něco jako školní knihovnu? Tak já jsem vám přinesl tady 3 knihy, jenom jste věděli. Když jsem těžký, tak co jsem uvést? Tohle, já jsem psal 2, teďka dělám na 3. To jsme 13 000 dní postřehy 40tníka s cestování životem. Tohle je taková moje srdcovka, co jsme vydali, příběh Patagonie, taková pro mě zajímavá firma ze Spojených států, která existuje proto, aby upozornila ostatní na to, co se děje s planetou. A tohle je naše poslední kapitoly z dospělé ekonomie, nevím, jestli znáte Kamilu Varhaník-Wildovou, to je taky takový Maverick podivín, taková podobná Tlubům, není to sice domát, ale žije v Maringotce, vystudovaná antropoložka, doktorka antropologie, ale pěstuje ovce, dělá sejdy a snaží se fungovat bez peněz. Takže ta knížka je tam hromada myšlenek, který si myslím, že vy tady žijete. Tak si to třeba nějak dejte, pošlete si to kolovat a pak to tady skončí ve škole třeba ideálně. Jestli někdo o to stojíte. Tak. Já jsem to nazval dneska, možná jste si někdo všimli, unesený život. A zkusím vysvětlit, co tím míním na příkladu té naší městské čtvrti, kterou jsou Praha Komořany, což je jedno z takových těch míst, z kterého ten život zmizel. On zmizel teda už dávno, ale je to místo, kde, když někoho potkáte na ulici, máte pocit většinu času, že tam někdo vyhlásil zákaz vycházení. Když někoho potkáte na ulici, tak je to automobil, jedoucí, je tam štrůdl ráno, který odjíždí, a pak je štrůdl večer, který přijíždí. A v průběhu dne tam jsou maminky s kočárkem, jdoucí z bodu A do bodu B, a jsou tam v určitých zase fázích, je to česky, dne, jsou tam pejskaři, tam hodně pejskařů. A to je tak jako všechno. Máme tam pár hospod, máme tam 3 vietnamské večerky a teď tam tak budujou velkou bilu. Velikou, s velkým asfaltovým parkovištěm, s kamionama, který tam budou přijíždět, a s automobilama, kterýma se tam bude jezdit nakupovat. Tak z toho já plaču. Tak a je to taková vlastně, vidíte, někdy se tomu říká škaredě, ale je to fakt taková vlastně jako noclehárna, že se tam jezdí spát většina lidí. Já s mojí manželkou Péťou fungujeme z domova, takže jsme tam my, pak jsou tam matky na mateřské dovolené, a pak je tam ještě pár sousedů, který tak jako fungují z domova, ale v zásadě většina ráno odjede a večer přijede. Tak a takovýchhle míst já vidím, já se bojím slov jako většina, ale je jich mnoho.
nejenom v našich končinách, ale obecně v našem vyspělém světě a nejenom v něm, že mám pocit, že se rozšiřují, že ten zákaz vycházení, ten strach vypustit děti ven třeba, což tady taky pravděpodobně může být je tématem, předpokládám. Já nevím, kdo byl poslední generace dětí, která ještě vítala venku, já jsem to zažil a bylo to trochu jiný, než že, nejít ven, to byl ultimátní zarak, že jsi tomu říkal, zarak to byl hlavní trest. Dneska trest, co je hlavní trest? Vypnem wifinu a půjdeš ven. No. To je hlavní trest. Nezlob nebo půjdeš ven. No. A já s váma chci, je to dost daný tou knihou, na který pracuju, s který mi vylejzná spousta souvislostí, který, na kterým já žasnu. Přijde mi, že jsem tam možná na tom, snad to nebude říct, z nich nějak napubřel a objevil jednu z takových těch slepých skvrn naší společnosti, že je to něco, co je tak častý, že se to stává normálním a tím pádem neviditelným. Je to něco, co vlastně vůbec si to ani nevšimne, že ten život nám zmizel, že vlastně nežijeme tam, kde bydlíme. Že někde bydlíme a vlastně ten život je někde jinde, ale on to vlastně ani není život, ono to je vydělávání na život. A tím, jak v tom jedem všichni, tak to prostě je takový jako zvláštně neviditelný. Já o tom s váma chci mluvit. Chci vám říct pár souvislostí, na který jsem přišel. Chci vám sem tady naházet 22 příkladů toho, jak to hacknout. Čau. Já tě rád vidím. To jsou vždycky takový hezký příležitosti se vidět s kamarádama. Já se považuji za takového, nebo se snažím aspoň o to, hackera toho systému. Tak já mám 22 tady nějakých příkladů toho, čím ten život do Komořan se snažíme vracet my, naše rodina a smečka lidí, kteří tam kolem nás nějak jako fungují. A bavilo by mě, protože to chápu jako setkání s fellow hackery, kdybychom dali hlavy dohromady a vymysleli něco ještě jiného, nebo jak to prostě posunout dál, jak si líp propojit, aby jsme si ten život vzali zpátky, protože nám byl prostě vzat. Že jo, můžeme to vzít z pozice oběti, že nám ho teda jako vzali, nebo jsme si ho nechali vzít, to už je možná podružný. Když to takhle vysvětluji, je to něco, co vás zajímá? Jo? Tak přál bych si, aby to bylo užitečný, tak o to se budu nějak snažit a tak mi nějak, když tak pomožte, přál bych si, aby to bylo příjemný, samozřejmě taky. Tak to nějak mi taky pomožte. Vláďa říká, že čas máme do 19, tak jakože tady, ale když budeme chtít, můžeme tady být dlouho. Mně to jede 29, jsem říkal. To moje party. Bych jenom vyzvala teď, co potřebuji odejít, a volně odcházejí. Přesně tak. A my budeme pokračovat, dokud budeme moct jít tak jako s Empiriem, jak by mohlo. Já mám takový unavený období, takže já bych těch 20-29 asi bylo, nebo kolik jsem říkal? 20-21 potřeboval vlakem se vracet. Tak já ti můžu zjít dopravit. Já mám lístek koupený a miluji vlaky, aha, takže pohoda. Děkuju. Jsi vyloženě na tom trvala, tak... No. A to jsem ještě zapomněl dneska svoji kartičku, takže mám drahou jízdenku, takže já chci využít. Víte, jak člověka bolí ztráta víc než... No. Tak pokud mohu požádat, nejdřív mě nechte mluvit a pak to pojďme probrat. Skákejte mi do řeči pouze v případě, pokud budu drmolit něco nesrozumitelného, aby jsme to vyjasnili, ale jinak takový ty doplňující, prohlubující otázky, to prosím nechte až po tom monologu. A moc vás žádám, i když zase chápu to, že jsem na srazu soukmenovců, ale abyste se pokusili mi rozumět, ne se mnou souhlasit. Já ty myšlenky vydatně testuju na lidech a vím, že spousta těch věcí, které chci dneska říct, jsou hodně rušivý pro některý lidi. Nečekám, že by byli na tomhle srazu, ale jsou to myšlenky, které prostě získal jsem pár, nevím, co to je, přívlastků divných takových. Nebudu radši říkat jakých, abych to nehodil nikam do nějakého nesrozumitelná. Tak. Jo, a pak já tady mám napsaný volná noha, šťastný návrat, jak jsi říkala, že kdokoliv budete potřebovat to kavčo nebo něco, záchod je tady, na to jste přišli za rohem, je takhle nějak, to už jsem našel, vodu si udělejte, nebo si běžte něco, které udělal ty kuchyňky, a když nabudete dojmu, že vás to nezajímá, nebo že tady je nějaký úplně zvláštní, je to divný, tak samozřejmě, co bychom tady spolu dělali, no.
Tak, tolik k tomu úvodu teda, o čem chci mluvit, co bych potřeboval, aby jsme pravidla a jdu na to teda. Můžem? Jo. Nemám tady teda žádný obrázky, nic, jenom bych třeba občas něco tady zapsal na flipchart. A vůbec nevím čas, já jsem špatně na tom s časem, já jsem takový jako řecký hražení, nevím úplně. No já vím, jako, že já vnímám, jak to, já jsem si dokonce si oblíknu občas hodinky, nebo oblíknu, dám si hodinky, taky tyjo, člověk tu češtinu kazí. Ale nejsem schopný říct, ale trvá mi to 37 minut, jak neumím. Prostě tak jako jedu, když by náhodou vám to přišlo dlouhý, tak to nějak seknem a půjdem si povídat. Pojďte mě nějak v tom pomoct, jo, spolíhám na vás. Dobrý, tak. Unesený život jsem to nazval, to znamená život. Myslím si, jsem zastánce názoru, že pokud se budeme o něčem bavit, měli bychom si nejdřív definovat, co to je. Takže prosím, pojďme nejdřív začnout tím, že si definujeme to, čemu já říkám dobrý život. Jo, zkusím, dovolení. Otázka, co je to pro vás? Páně, fix. Používáte to sousloví? Je to součást vašeho slovníku? U někoho? Řekli jste to někdy v životě? To je dobrý život. Jo? A co to je pro vás teda? Good life. Without fear? If I write in Czech, is it okay? Yeah, yeah, yeah. Jo. Bez strachu? Oni mají tlumočníky, tak my budeme mluvit česky a oni stanu do tlumočí. Yes, Carlos? In community. Komunita? Mám svoji smečku. Že člověk se cítí šťastný. Já ani nepoužívám jako dobrý život, ale prostě cítím se šťastně. No. Cítím se šťastný. Otázka by byla, čím to je? Pro mě tohle to je maličko více, méně synonymum toho, na co se ptám, tak čím by to bylo? Cítit se šťastný. Vnitřní klid. Příležitost ke sdílení. Příležitost sdílet. Dělám to, co mě naplňuje. Dělám, co mě naplňuje. A možná dvě poslední ještě. Ano, mám uspokojené potřeby. Uspokojené, jaký? Jaké? Já? Vy mi to moc obecně, tak to třeba konkrétně. Tam kolega z Kanady se ptá, co? Zdraví. Zdraví. Jsem narazil, že od těch studií jsou mraky, narazil jsem na jednu takovou hezkou, asi před 5 lety se ptali amerických, říká se tý věkový kategorii mileniálové, takový ty, co se narodili po roce 80, tak se jich ptali, co je tvůj hlavní životní cíl. A zaujalo mě Spojený státy, jo, a víte, v té zglobalizované kultuře, to dost podobný. Tak 80% těch lidí považuje za svůj hlavní životní cíl zbohatnout. Dobrý život rovná se materiální blahobyt. A přes 50% těchto lidí se chce stát slavným. Hlavní životní cíl. Mě to zaujalo. Já bych vám tady chtěl představit 7, já tomu říkám, elementů dobrýho života. Tak, jak je popsal Aristoteles s tím v naší tradici. No, jinak těch, že když se podíváte do jakýkoliv tradice nebo filozofie, tak se zabývá tímhletím tématem. Jinak nevím, jestli víte, že dobrý život je že to je terminus technicus, že to je téma vyložené, že to není jenom jako, že sousloví nějaký takhle mezi lidma. Vycházím, kdybyste si chtěli k tomu něco dogooglovat z modelu Roberta Skidelského. Robert Skidelsky, takový zajímavý Brit, který se zabývá keynesiánskou ekonomikou. A mám tam teda 7 věcí, které mně přijde skvělý mít někde napsaný, třeba za uchem. Protože oni jsou takovej vlastně jako recept, že se na to člověk podívá a ví, jako co je podstatné. A může to být taky skvělý pro debatu, jo? Jak prostě žijeme dobrý, můžeme žít dobrý život v takovýto škole, nechybí nám tam něco, občas se na to jako podívat. Tak a nevím, jak moc do detailu, já to spíš zkusím jakože pojmenovat. Uvidíte, že tady jsou v zásadě věci, které jste tady mi řekli. Překvapivě první, je tam určitá hierarchie v tom, překvapivě první je zdraví. Líbí se mi definice francouzského lékaře René Leriche, který říká, že to je život žitý v tichu jeho orgánů.
že vlastně vás nic nikdy nic nepíchá, prostě jedete. Přijdou mi tu tři podstatné nohy pro zdraví. Za prvý je to výživa, pak je to odpočinek a pak je to fyzická aktivita. Tyhle ty tři věci. Dost obtížný v naší společnosti, všechny. Za prvý výživa. Hlavní doporučení, já miluju Michaela Paulena, to je takový, věnuje se výživě, a ten radí, jeste jídlo, převážně rostlinného původu, a ne moc. Jeste jídlo znamená vyhnout se především průmyslově zpracovaným potravinám, protože kdo jste to téma zkoumali, víte, že to není úplně jídlo. Odpočinek, tam zase v naší kultuře, která vládě teďka říkala, že se vrátil z Izraele, to je krásný, krásná část světa, kde vidíte, že v pátek, jak, kdy ono tam začíná, povědla se první hvězda kolem tý čtvrtý hodiny, tak to je vlastně celá společnost stichne. Přestanou jezdit busy, zavřou se krámy, přestane se stavět na stavbách a lidi mají vlastně, jakože nemusí najednou do sobotního večera hnát, můžou se zastavit. A můžou být spolu. A můžou nic nedělat. Což je velmi obtížný v našem systému tady, kde vlastně furt máte 24/7 supermarkety, nastavení se furt staví, všechno jede. Ale je to velmi podstatný. Princip je, po nádechu přichází výdech. Nevím, jak moc tady umíte výdech. Já se ho učím, ale neumím ho. Já se furt nadechuju. Až pak se s tím, že lepu po dechu. Takže potřebujeme neděli se naučit zase znova. Odpočinek, neděle, zdraví, prostě umět nic nedělat. A v dnešním světě to znamená být offline taky dost významně, bych řekl. A fyzická aktivita je vytrvalost, síla, ohebnost. Tyhle ty tři parametry tam mám. Tak, tolik ke zdraví, jedu dál. Dalo by se o tom mluvit tady prostě dva dny. Zajímavý je bezpečí, s dovolením definice. Oprávněné očekávání jednotlivce, že jeho život se bude ubírat směrem, na který je zvyklý. Bez války, kriminality, revoluce a pozor, větších společenských a ekonomických změn. Což je taky velmi zajímavý tady, že v období a v společnosti, jejíž jsme součástí. Proč je to podstatné tohle? Proč je podstatný mít bezpečný prostředí ve škole třeba? A proč se nemůžeme učit, když se tím nebezpečí? Protože máme vypnutý mozek. Jako... To je totiž zajímavý, že jo? Uvědomit si, že když máme pocit, že něco nebo někdo po nás jde, tak se nám vypne mozek. Nastartuje se nám taková ta ještěrka, útěk, kortizol, adrenalin, vypne se nám vlastně imunitní systém, nejsme schopní přemýšlet a koukáme jenom, koho bychom kde zabili nebo kam bychom utekli. A průser je v tom, že pokud to trvá dlouho, tak ten kortizol s adrenalinem nás zabijou. A teď pokud tam máme ještě kolem sebe děti a jsme v roli rodičů nebo průvodců, vychovatelů, učitelů, tak se to ještě násobí, že jo? Ten stres ty děti cítějí, obzvlášť v tom raném věku. Tak je dost podstatná věc pro život. Tak, je mi rozumět? Baví to někoho? Pořád potřebuji, jakože... Tak, zajímavý, velmi důležitý pro naši společnost. Tomu někdy říkám, že jsme společností chytráků, je respekt. Respekt je to, že považujete názor druhých za stejně hodnotný, jako je názor váš. Neznamená to, že s tím názorem souhlasíte. My si tyhle věci pletem, všimli jste si v naší společnosti, my musíme souhlasit. My musíme mít pravdu, my musíme vědět. Jestli jste chodili do československého školního systému, tak vám určitě říkali, že myslet znamená houby vědět. A že druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý třídě už byste měli vědět, že jo? A jestli nevíš, tak prostě musíš vědět. A tak jsme se naučili vědět, nebo předstírat, že víme a děláme teďka chytrý. A nějaká tolerance k názorům druhých, to jako úplně ne, no. Takže respekt. Velmi podstatná věc. Zajímavý bod pro naši společnost taky, myslím si, že je svoboda, protože pro spoustu lidí dobrý život je synonymum se svobodou. Svoboda rovná se dobrý život. To je vlastně to hlavní, to jediné, co my vlastně potřebujeme. Není. Je to jedna ze sedmi ingrediencí. A je to možnost plánovat i žít život podle vlastních přání, stylu a představ. A víte, kdo koumáte svobodu a budujete svobodný prostředí, že to není taková ta, co chce, minimálně já se takhle definuju za ty léta, co se svobodou zabývám. Vidím, jak moc jí pletem s takovým tím já, jenom já a moje svoboda. Tečka.
a vy se postarejte o svobodu. Že si myslím, jak říkal Viktor Frankl, že sochu svobody na východním pobřeží bychom měli doplnit sochou zodpovědnosti na západním pobřeží. A že ta socha by měla být daleko větší, než je ta na tom východním. Protože s tímhle se rodíme, ale zodpovědnost se musíme naučit. Tak to je taky, myslím, jako, že zajímavý bod. Tohle je velmi zajímavý. S tím, jak většina z nás, nevím, jak je to teďka v Česku, ale planetárně většina lidí už je ve městech a že to jsou takový ty jako megapole často. Jo, tak to, loni jsme byli v Tokiu, těch, já nevím, 25 miliard lidí, jo, to prostě beton nad úrovní křižovatky. Harmonie s přírodou, definice kontakt s přírodou do té míry, že cítíme, jaké je roční období a kde na Zemi se nacházíme. Kdo žijete někde, jako vy v kovárech, nebo někde, kde prostě, kdo žijete v přírodě, tak se usmíváte, říkáte si, co to plácá, ale je víc a víc lidí, kteří nemají tušení, jestli je leden nebo červenec, protože zajedou automobilem do klimatizovaná do garáže, výtahem nahoru, klimatizovaná kancelář, tam něco odmakají, zase na zpátek, zajedou do bytu, vlastně jsou furt indoor, průměrný Američan, a u nás to bude dost podobný, bych řekl brzo, prožije 71 let svého života uvnitř. Teklo. A trošku mluvím ze svých životní zkušenosti, jak jsem byl těch 8 let v korporacích, z toho 4 roky v GE, na Vyskočilově ulici, na Budějárně, tam někdo to znáte, tu oblast betonovou, takový ty, jo, to prostě fakt nevíte, to máte klimatizovaný, takový ten recyklovaný vzduch, zátěžový koberce, zářivkové osvětlení, nedají se otevřít okna, nic prostě a vlastně tam je furt stejně. Ať je červenec nebo je leden, tak je tam furt 22. Přátelství ve smyslu antického filia, není to takový to přátelství, jak si ho definujeme jakože kamarádi, ale je to spíš takový to pouto, co nás poutá jeden druhýmu, ta blízkost, takový to, ať jste rodič dítě, ať jste kolegové, ať jste sousedi, ať jste lidi, tak je to opak fobie, možná na tom se to dobře chápe. Filia je opak fobie. A to je podstatná taky ingredience. Těžký v dnešní době s přátelstvím v době Facebooku je to, že tam můžete snadno nabít dojmu, že mám přátele, já mám myslím, že 4800 přátel na Facebooku. No má víc. A přátelé dneska se získávají tlačítkem, všimli jste si, a pak když mi je někdo nesympatický, má trošku debilní názory, tak já ho odmažu. Ale oni zase naskáčou další, takže no, tak to tak úplně není, jenom je to jako ohrožení toho elementu. Tak a poslední, podstatný, důležitý, taky to tam bylo, je, hledám proto ještě termín v té knize, někdy tomu říkám smysluplné dělání, někdy tomu říkám dělání pro radost. Jsou to činnosti, které děláte pro ty činnosti samotné. Neděláte to proto, aby vás někdo zaplatil, neděláte to proto, abyste dostali něco zvenku, děláte to proto, že to prostě dělat chcete. A je to nad rámec koníčků a práce, je to prostě to, že můžete dělat to, co opravdu dělat chcete, stylem, který je vám vlastní. Tak, tolik 7 elementů dobrého života, abyste mi rozuměli, o čem chci mluvit. Když mluvím o tom uneseným, tak já mluvím o tomhle, tohle je dobrý život. Dovedete si to představit u sebe? Jo, bylo mi rozumět trošku. Pro mě třeba, já nevím, jestli to pro někoho je, že to jsou strašně jasné věci, všichni cítíme, to bychom dali dohromady, nepotřebujeme žádného Aristotela na to. Ale takhle se to jako sepsat. Vemte si, jaký jsou hodnoty našeho tady společensko-ekonomického systému současného, řekněte mi, je tam tohle? Nejsou, tam je zisk, růst, dotáhnout to někam, mít velký auto, velký dům, to je prostě, to je jiný, že jo? A víte, jaký to je, když je člověk v souladu se svýma hodnotama? Oproti tomu, když musíte jít proti tomu. Takže mi přijde fajn si to takhle jako sepsat. Tak. Jedu dál? Můžu pořád, máte sílu? Půl hodiny. Tak, asi ne jako kluci, ale i tak jsem relativně hodně na cestách a mám možnost na těch cestách, jeden z důvodů, proč cestuju, že mý hlavní téma vlastně je člověk v systému. Systém. A já ho neumím vidět, pokud neodjedu z Evropy, jsem zjistil.
I vlastně mě, jsem zjistil, že stačí přijet Alpy a začínám to vidět, protože to tam funguje trošku jinak. Takže vlastně je to to hlavní, co já, když někam jedu, tak hledám. Dobrý den. Stojíte tam, nebo jdete sem? Někde zasedněte. Teďka tři týdny naspátek jsme se vrátili z Maroka. Zpravidla takhle jezdíme, jak ty naše děti chodí do školy, tak si jako chybíme v průběhu toho školního roku. Tak se snažíme se takhle jako ten bonding, snažíme se jako dohnat a odjíždíme na 6 až 8 týdnů vždycky v zimě. Příští rok plánujeme 3 měsíce třeba. Teď jsme byli v Maroku a v Španělsku, jsem se klukům chvástal, že Carlos nelítá třeba, já lítám. Ale podařilo se nám letos dostat se z Afriky bez lítání a pěšky z Maroka do Španělska. No, loni jsme byli třeba na Okinavě, v místě, kde je nejvyšší výskyt stoletých žen na této planetě. To bylo fenomenální místo pro studium dobrýho života. Loni na podzim jsem strávil nějaký čas, psal jsem knihu v Lisabonu, v takový něco jako Komořany, taková prostě okrajová čtvrť. Překvapivě v listopadu jsem našel spoustu míst, kde se žije dobrý život v Bělorusku, kde jsem žil rok v roce 89-90 a to bylo hrozný tenkrát. Tady mám jizvu ještě z toho období. Žil jsem tam 5 hodin jízdy autem severně od Černobylu 3 roky po výbuchu. Jo, a teď jsem se tam vrátil po těch letech a já jsem šťastnul, jak to tam vypadá. Čekal jsem, že jedu do Severní Koreji, diktátor Lukašenko, a prostě, když si povídáte s těma malejma lidma, obyčejnýma, a vidíte tam prostě, jak žijou, tak já jsem moc to žil. No, Sri Lanka, to bylo 2 roky nazpátek, a pak jezdíme do Piranu, to je ve Slovensku, hodně míst prostě na jich od Alp. Mi přijde, že nám skýtá, že to je taková vlastně laboratoř, kde ten dobrý život je možný zahlídnout. A sepsal jsem si tady 11 zemních znaků. Já tady teda vydatně koukám do poznámek, protože já to mám teď hodně a nestíhám se připravovat. A já připravoval jsem se dneska v těch vlacích, proto rád jezdím vlakama, protože to je výborná příležitost. Proto nechci těma autama, protože tam to jako nejde. No, 11 zemních znaků, těch míst, kde já bych řekl, že ten život je dobrý. V porovnání, Komořany jsem vám popsal, zákaz vycházení, hlavně automobily, nikde žádný moc jako malý krámky, teď tam bude veliká byla, to je tak jako všechno. Jo? Takže tam se jako spí a ideálně rychle pryč. Tak ten opak teďka. Tak co já tam vidím? Vidím tam to, že lidi, hovořím trošku černobíle, tak prosím si to jako dobarvěte. Jo? Neříkám, že to tak je, je to třeba ve většině případů, nebo jo, takhle. Takže lidi pracují z domova nebo blízko domova. První zemní znak, že to jako vidíte, že nesedají někde do automobilu a nejedou někde do pytle, do nějaký korporace, kde hákujou, aby pak večer přijeli. To úplně jako nevidíte, ať je to ta Okinawa, Maroko, Irán a tak dále. Překvapivě, možná tady pro nás v našich končinách, nezamykají dveře. Nechávají klíčky v zapalování v autě. Úplně jako běžná věc, normální. Zajímavý je a milý, pro mě strašně milý, protože mi to chybí, jak jsem prostě vyrost, kde jsem vyrost v té době, v té části světa, že jsou lidi venku. Hodně jsou venku, je to části daný klimatem, ale často jsem v místech, kde je kosa, leje tam, je to odporný. Teď v tom Marku, my jsme to vůbec neodhadli. Já jsem zbalil třeba plavky a šnorkly a teď jsme přiletěli do Marrakeše, tam byly 2 stupně. Pak bylo -2. Pak jsme teda si říkali do pytle, tak jedeme k moři, tam bylo 5. Chtěli jsme jet na Saharu, tam po 50 letech napadlo 40 cm sněhu. No, že úplně jako špatně, ale přesto lidi byli venku. Mraky. A jestli byli venku, tím nemyslím to, že tam chodili pejskaři, že jo, v Maroku, kdybyste šli s pejskem, tak jste za geje. To se tam, to vůbec, pejsci jsou úplně jako jinak tam. Mimochodem při příchodu do Ceuty, to byl takový střih tentokrát, kdy přijdete prostě ze světa A do světa B, kdy v tom světě A jsou prostě venku, že jo, ty lidi, v tom muslimském světě je to tak jako, že jo, speciální, ale já nevím, chlapi tam hrajou takový ty koule, že jo, v Portugalsku třeba nebo ve Francii, sedějí tam prostě, hrajou nějaký hry, nebo si tam povídají, nebo tam lítají ty děcka, je tam prostě jako život venku. Obchůdky jsou tam venku, jsou tam tržiště. A teď přijete do té Ceuty a tam vlastně zákaz vycházení a vidíte tam jenom ty pejskaře, anebo běžce. Maroku by vás nenapadlo běhat, protože tam, já zase mluvím o Maroku, ale je tam hromada už jako městských aglomerací, vždycky je tam Medina, pak je Villouvel, nový město, kde jsou Carrefoury a je to SUVčka, už tak to docela podobá našemu světu. Ale,
a psi jsou tam komunální, že to tam tak jako běhá, to tam prostě patří k nějaký chalupě. A pak když přijdete teda do té Ceuty a vidíte ty pejskaře, to vám vlastně dojde. Je to vlastně taková skvělá zpětná vazba na to, jak my jsme osamělí. Takže pořídit si pejska je skvělá záplata na tu prázdnost. Ideálně taky od toho bezúdržbovýho, který ho zavřete ráno. Když přijete ze svýho hákování, jako tam najdete. Kočky jsou super. Kočky jsou výborný, protože ty tam jako ležejí. Já mám pocit, že v Česku je 3,6 milionů registrovaných pejsků. A že kategorie 20 až 30 je věková, prostě to jsou všechno pejskaři. U nás na sídlišti, to je samý pejsek, to jsou prostě, založili jsme sousedský Facebook, třeba když jsme se tam nastěhovali 5 let nazpátek. Hlavní content, hlavní obsah Facebooku byl boj mezi pejskařema a maminkama. Jakože pejsek štěkal na miminka a miminka šahají na pejsky, který nemá. Legrace. No, chodí se tam pěšky v těch místech, nebo na kole, nebo nějakým MHD, až pak autem, pokud teda jako vůbec. Je tam hodně veřejného prostoru v těch místech. To znamená míst, kde kam se může, kam prostě, kde se lidi můžou sejít, ať pokud je to město, tak jsou to parky, můžou to být nějaký indoor místa, knihovny, komunitní prostory, může to mít nějakého samozřejmě církevního ražení, že v muslimském světě to je prostě jedna mešita vedle druhý. Ale jsou tam prostě místa, které nejsou zprivatizované, které nejsou obehnaný plotem, kam se prostě může, všichni tam prostě můžou. Máte tam mraky drobných krámků a tržišť v těchto místech, všude. Konají se tam slavnosti, tradice, rituály, to znamená, že tam prostě jdete a je tam nějaký průvod, nebo se tam něco slaví, nebo já nevím co, co svádí lidi dohromady. Děti lítají venku. Úplně normálně tam lítají děnku a nemají žádného osobního asistenta. Rodiče, tam není žádný rodič, který by dával bacha na uchyláky. Protože tam nejsou cizí lidé, jak jsou u nás. Ty podezřelí cizí lidé, kteří jdou po nás, tak to tam, já je tam nevidím. Je tam lokální čerstvé jídlo. Je to prostě, jo, o tom by se taky dalo vyprávět. Obecně ta ekonomika je hodně lokální. Že máte prostě... Jo, a co mě přijde podstatný, co mě trápí víc a víc v naší části světa, je, že tam nevidíte takový ty zevní znaky chudoby, jako je bezdomovectví, což je nejextrémnější znak, anebo takový ten poničený veřejný majetek, což mi tady, tamhle podívejte se, vidíte to, jak tam je počmáraný, to nevidíte prostě. Sranda byla v tom Japonsku, já jsem tam hledal právě bezdomovce a grafity je vůbec jako... Kamarád mě teda zavedl na nějaký místo, ale zrovna tam nikdo nebyl. Elegrace. Fu dobrý, nebo? Já jsem taky ze systému, kde mlč a dělej, co ti říkám, tak já když takhle jako dostanu příležitost něco mluvit, tak mám takový, občas přijde rodič tady někde a řekne, hele, o co mluvíš? Uticho. Dva příklady tady teďka pro kontrast, jenom s tím Marokem. Já už jsem mluvil o té Ceutě. Došlo mi to na Srí Lance poprvé. Vlastně mi to došlo už dávno někde v Mali, ale úplně až teďka jsem si to spojil, že kdykoliv jedete nějakým autobusem nebo vlakem, jakože když tam jsme, tak se snažíme fungovat úplně jako co možná nejběžnějc, jak fungují běžní lidé, tak vlastně na jakýkoliv zastávce a i mezi zastávkama máte mraky lidí, kteří vám tam nosí něco, co právě někde doma někdo upek, uvařil, usmažil a oni vám to tam vlastně jako nabízejí. A je to super, ať to jsou prostě vždycky vybavím na té Srí Lance ty úžasný, co to je za proces, když to smažíte v oleji, fritovaný nebo co, takový jako čestíčku, krevety, to je dobrý, nebo takový ty různý, ani nevíte, kolikrát to je, ale tak tomu jako důvěřujete. Ale prostě mraky lidí, který i nabízejí něco, co je tam samozřejmě hromada přeprodejců, že jo, nějakých čínských šmejdů, toho je víc a víc, ale máte tam mraky prostě lokální produkce, kterou vám tam prostě nabízejí. V Africe to máte na těch hlavách, čerstvý ovoce, nemá to žádný samolepky, že jo, každý to ovoce je jiný, vypadá hodně jinak než to naše, úplně jinak chutná, je tam někde utržený ze stromu. No a pak přijedete sem, jste ve vlaku, já jsem hodně vlaku, já miluji vlaky. Snažím se podporovat veřejné služby, takže jezdím českýma drahama, nejezdím leáma a regiožetama ze svých důvodů. Mám jako kluci hodně, když oni jsou teda extrém víc ještě než já.
A teď, když jedu někde daleko a nějak se nestihnu jako zmanažerovat, snažím se vždycky si brát svačiny, protože dost řeším jídlo, abych nemusel jíst jako chemohnus, tomu říkám, pardon. Tak jsem odkázaný na JLV, jídelní a vlakové, jak se jmenuje, JLV se to jmenuje. No prostě ve včerským vlaku není možný, že by přišla nějaká paní nebo pán a nabízla vám tam něco, prostě co čerstvě někde utrhla, nebo to prostě nemůže, to je zakázaný. To byste museli mít certifikát, povolení a hlavně by si tam JLV nepustili konkurenci, že jo, to prostě nejde. Takže vidíte, o co víc ekonomický demokracie, jestli jste si všimli, kromě politický existuje ještě ekonomická demokracie, je v těchhletěch, řekněme, chudších zemích, oproti tomu našemu, nebo když pak třeba tam není JLV, tak tam jde takovej ten pán s tím vozítkem a nabízí vám něco od Starbucksu, od Chiba, od Pilsner Urquell, což je to vlastní teďka ty Japonci, ne? Asahi, nebo jak se jmenuje, nějaký takový ty chemo zabalený od Nestlé, Fidorky a tohleto, a to je jako celý. A nemluvím vůbec o tom, že to je starý to jídlo oproti tomu čerstvému, že je plný různých dohušťovadel, obarvovadel, prodlužovatel životností. Mluvím hlavně o tom, že ta hodnota, kterou já v penězích zaplatím, nezůstává v tom místě, ale ulíží někde na nějaký anonymní účty, o kterých já vůbec nevím. Jo? Takže tu hodnotu nám to prostě někde odnáší ven. Tak. Daří se vám mi rozumět a nesouhlasit? Tohle už jsou taky divné věci trochu. Kdyby ne, tak já už si stejně nic neudělám. Tak. A pak ještě druhý postřeh z té Ceuty. Tam bylo velmi zajímavé, že vlastně nám se během těch postřehů byly mraky. Jo. Už jenom to, jak přicházíte do té Evropy. A teď tam máte ty... Ceuta je taková španělská enkláva na severu Maroka, pak tam máte ještě Melilu. A je to ohrazený takovejma, jak vidíš v Izraeli, betonový, tak tady je to pletivo. V té Melile jsou asi 8-metrový, žiletkový, takový ty dráty a prostě jo, pevnost Evropa. A teď máte ten český pás a jdete. Normálně jdete. Prší je blázen, furt pršelo, že hrůza, že jo, ale vlastně jdete. Český pás, jasný, běžte. A vlastně vám dojde. Co my to vlastně jako máme oproti ten klukům, co tam stojí ze Senegalu a který nemají šanci se sem dostat. Jedině, že by to nějak někde, jako, že oni to zkoušejí občas přelíst, jako, zagooglujete, jsou hrozný věci, co tam zvíráte. Důvod taky, proč sem jdou. Ale vlastně, jaký je to dar svým způsobem, uvědomit si, že s českým pasem dneska se dostanete do 150 zemí. Když jsme v roce 2001, píšu o tom té knížce taky, jeli s Péťou z Kalifornie do Chile, tak vlastně naše starost byla vždycky, kamkoliv jsme přijeli, najít velvyslanectví dalšího státu. Tenkrát nebylo možné vlastně se dostat prakticky nikam bez víza. A dostat vízum třeba, jakože málem jsme neprojeli Peru, málem jsme neprojeli Panamu třeba, no, český pát, co to je jako. Tak jak jsme se posunuli, myslím si, že třeba tohle, když jsme si uvědomili, tak nám musí zákonitě vzrůst národní sebevědomí. Když vidíte ty africký kluky a teď mi jdem a prostě, no nicméně, přijdete tam a ráno jste byli, jsme byli v Šešauenu, když chcete čerstvý chleba, tak od, nevím, od rozbřesku do půlnoci, máte, oni jedou hodně v chlebu, ty placky to jsou bílý, to jsou strašně dobrý, hrozně nezdravý asi, ale hrozně dobrý. A kdykoliv chcete čerstvý chleba, tak tadyhle jeden krámek, tamhle druhý krámek, tady nějaký pekář. A zjistíte, když jste tam nějakou dobu, jak ono to funguje, že v každém místě je nějaká lokální pekárna, kde jak jsou takový ty pytle na seno, ty bílý, víte, takový ty líkový. Viděli jste to někdy, kdo jste z vesnice, víte? Tak do toho oni to nasázejí z té pekárny a rozvážejí to po těch obchůdkách. A nevím, jestli si nějak volají, nebo jestli tam je nějaký stanovený režim, ale furt máte prostě teplý chleba. Se nestalo, že byste měli prostě ze včerejška. To je super paráda. Přijedete do té Ceuty, tyhle ty obchůdky zmizejí, to tam není. Ubytovali jsme si v nějakým blbým hotelu úplně někde v pytli. A teď ještě lilo, pořád lilo, a já jsem to vůbec nebyl připravený. A dostal jsem za úkol zajistit snídani. Tak já jsem šel jsem 3 kilometry do nějakého Lidlu, tam, jo. Auta, jenom auta tam. Čucháte ten diesel, jako taky milují diesely, jak my. A tak tam jako dojdete do toho Lidlu a teď tam mají mraky různých. Jo, tam Maroko to bylo jako jedna placka, druhá, třetí, 3 placky. A v Lidlu máte mraky. Z rozmraženého plotovaru. Dáte si to do plastového sáčku, dají vám dioxinovou účtenku a nějaký anonymní zaměstnanec to takhle jako udělá.
a jdete 3 kilometry zpátky. Tak to byl takový kontrast mezi světem A a B. Třeba jenom například u toho chleba, že prostě spadnete na zadek a určitý věci prostě vidíte. A mně tam přišlo, můžu ještě? Potom. Ne, si říkám, když už, že jo, tak aby to bylo k něčemu. Člověku na tom dojde, na tom mě dochází důležitost té vlastně ekonomické infrastruktury, toho těch drobných vlastně obchodníčků pro ten dobrý život. Jo, že jsem si všiml třeba v mnoha těch marockých městech nebo městečkách, nebo velmi dobře to bylo vidět v tom Lisabonu, což byla nějaká fakt čtvrť úplně jako v pytli, tak prostě vylezete z baráku. A teď máte restaurace, kavárna, pekař, hokinář, zelinář, masna, papírnictví, železářství, truhlárna, krejčí, obuvník a znova. A všude kolem toho vidíte, že se tvoří takový jako, že to jsou vlastně jako kámoši, sousedi pro souseda fungují. Když jste v Ceutě nebo u nás, tak máte McDonald's, Starbucks, Billa, Obi, IKEA, Dr. Max, Kaufland a fičíte. Jestli jste si všimli toho rozdílu. Jo, že jsou samozřejmě, a teď velmi černobílým, samozřejmě jsou čtvrtě a menší města, kde to není tak dramatický, ale bacha, já jsem z Komořan a u nás je to takhle. U nás teda není nic, jo, ale když člověk popojede do těch Modřan, tak tam máme všechny tyhle ty McDonald'sy a teď budeme teda tu bylu doma. Já se moc těším. A tak. No a já tady mám 5 hlavních důsledků týhletý decentralizovaný ekonomiky, tomu říkejme, toho Maroko, Okinawa, Sri Lanka, Pirán, na jich od Alp. Důsledků pro ten život, proto, že to jsou vlastně jako kulisy. Všimli jste si, že dost často to divadlo, bo kulisy určují ten život, který se v tom odehrává. Jaroslav Dušek hezky říká, že naše domy jsou odrazem našeho strachu, že my si postavíme dům, ty zdi a to takový masivní a ono to pak jako dost předurčuje to, jaký život my pak žijeme, že jo, postavíme si tam v těch satelitních městečcích občas, obzvlášť, tak si tam, nepotřebujete pauzu? Třeba, jo, ty automobily tam stojí předtím. Tak 5 důsledků té decentralizované ekonomiky a toho decentralizovaného života. Za prvý a to nejhlavnější mně přijde, že výrazně víc lidí tam funguje jeden z jedním. To znamená, že hodnota zůstává v místě, není odsávaná někam pryč, nejde to na nějaký anonymní účty nějakých anonymních akcionářů, ale prostě Pepa kupuje od Jardy a Jarda kupuje od Josefa a Josef kupuje od Jarky a tenhle opravuje koty, tenhle umí světla, tenhle ten má zeleninu a prostě to fičí jeden mezi druhým. Velmi podstatný, a to souvisí teďka, jestli ještě teda máte sílu, to mně přijde dost podstatný, jestli nemáte, dejme pauzu radši. Podvečer, jo, aby mi pak bylo rozumět dál. Je tady ten, jo, že jak funguje jeden s jedním, tak ty lidi jsou, včera tomu někdo říkal strašně krásný český slovo, interagujou. Lidi interagujou. Lidi do sebe, česky bych tomu řekl, lidi do sebe narážejí, lidi prostě se potkávají, není možný. Všimli jste si, v Česku máme speciální jednu vlastnost, tak máme hodně takových. Máme spoustu takových, no, jsem se nastěhoval do Komořan, řekl jsem si, že to fakt některé ty věci hacknu. Jedna z věcí, které mi vadí na naší kultuře, jak moc mám některý rád, tak to, co mi vadí, je taková ta schopnost kolem někoho projít a tvářit se, že tam vlastně vůbec nikdo nebyl. Všimli jste si takový to? Tak já dělám jakože, dobrý den! Musím říct, teda po 3 letech jsem dost jako polevil, protože jsem zadebila tam, že jo, ale tady vidíte, že ty lidi prostě jak do sebe narážejí v těch obchůdkách, na těch tržištích, v těch veřejných prostorech, tak vzniká takový ten lidský kapitál. Už to nejsou cizí lidé, tam nejsou žádní uchyláci. Ty lidi o sobě věděli a ty děti tam můžou jít venku. Tím pádem tam není ten strach, není tam ten odpojený mozek, nejede se tam na ještěrku, není tam útok, útěk. To mi přijde jako fascinující vidět. Jestli k tomu můžu, tak jeden kamarád jednou přijel do malé vesnice a říká, jo, tady bych se uzdravil. No jasný, to je. Uzdravil, jakože myslel ty pozdravy, ale vlastně... Teď právě, proč se, na duchy. Proč se zdravíme? Protože tam je nějaký aspekt zdraví, že jo, prostě. Proč? Proto nečumět do zdi, proto pozdravit. No ale máme toho jinak, no. Čím je velmi podstatný, je, teď jsme byli v Probiu, jestli někdo znáte.
pro mě fascinující objev nový, úplně jako, to ještě jsem to nespracoval, jak toho mám teď hodně, ale Martin Hutař, který tu firmu založil před mnoha lety, takový průkopník biopotravin, tady pašoval Špaldu ještě z Rakouska za komoušů, jo, prostě úplně jako ten, to jsem ještě netušil, nic o nějakých biopotravinách, tak on už to měl tenkrát. Tak ten tomu krásně říká, tady, obecnímu business modelu, nastavit a odrbat. Nastavit něčím, třeba jsme se tam bavili o tom, proč je tolik alergie na lepek v dnešní době, já jsem jako nevěděl, že to je úplně jako normální dneska, bezlepkový potraviny, tak mi vlastně nedošlo, že dneska lepek je všude, protože se tím nastavujou kečupy, vlastně to máte všude. Všude, když se podíváte do jakýkoliv průmyslově zpracovaný potraviny, tak máte lepek. Kromě toho, pšenice se šlechtila a šlechtí na to, aby tam bylo toho lepku víc, protože pak se to líp zpracovává potravinářsky, líp to kyne, je to prostě větší, celý takový. A tím, jak je to přešlechtěný, tak je to vlastně podobně jako u psů nemocný. A náchylný na různý choroby, proto se to musí stříkat ještě víc pesticidama, herbicidama, insekticidama a tak dále. Tak hezký vlastně název nastavit a odrbat. Jako něčím to nastavit a pak co možná jako nejvíc na tom vydělat. Tak čtvrtý důsledek té decentralizované ekonomiky je, myslím, že časem i nezanedbatelný vliv na to, že dostanete do vzduší méně CO2, protože je to víc lokální. V tom Španělsku pak mě překvapilo třeba, já jsem našel ve Zverimexu holandský seno, jo, v pytliku. Takový malý sáček sena pro vaše domácí miláčky z Holandska, jo, nebo holandský řekvičky, nebo v Senegalu jsem se podivoval prostě, to už do toho nebudu zabíhat, ale prostě holandská cibule v Dakaru, levnější než senegalská. Takový prostě, jak říkáte, prčic, co to je. A poslední je čerstvost, ten zdravotní aspekt. No, že, no. Jo, ano, a že soused souseda neobel, že když něco kupujete od souseda, no tak vás nevojede, tak to nebude jako nastavovat něčím. Nebude to pumpovat nějakýma jako různama, protože byste si to řekli. Už byste k tomu Pepovi nešli, on by skončil v té komunitě. Protože jak je podstatný, dost podstatný aspekt. Kdežto, když máte někde nějaký, že jo, Albert nebo něco a Billu, model nastavit a odrbat, tak kdykoliv je nějaká malá aférka, za prvý se s tím počítá, že to tak jako je, všechno víme, a když se náhodou něco takového stane, tak je tam tiskový mluvčí a ten to nějak, že jo, PR agentury a tohleto, tak se to nějak jako vždycky řekne, zahladí se to a jede se dál, prostě. No, tak, jak je to u nás? Dlouhý, co? Jeden podstatný problém u nás, já vidím, a to je to, že ta infrastruktura je dlouhodobě rozbitá. Když se podívali do historie, tak ona, ten pohled do historie může být dlouhý, já bych začal v roce 39, kdy my jsme začali přicházet o židovský obchodníky. Jo, že tady máte prostě po staletí budovanou infrastrukturu, propletenec, jak jsem se z těch sudet, tak k tomu tíhnu ještě víc, jako to vidět, jak se tam po staletí budovaly vztahy. Teď u toho to probio je taky ze sudet. Fascinující tam je vidět ty sudetský třípodlažní chalupy. Jestli jste někdo ze sudet, nebo jste tam byli, tak víte, že ty lidi v těch těžkých podmínkách se dokázali uživit a vlastně blahobytně, velmi blahobytně. A pak, když tam po roce 45 přišli ty konkrétně do toho starého města z Valašska a z Hané, s těma jejich osemníma postupama z těch, že jo, tam je slunce a tohle, tak vlastně po třech letech třeba se vrátili a vlastně se tam vůbec nechytli. No. Takže 39. začali jsme přicházet o židovský obchodníky, 45. jsme šmahem přišli o mraky německých obchodníků, po 48. jsme přišli, a teď myslím obchodníků, myslím jako drobných podnikatelů místních, po roce 48 českých, že jo, to prostě spousta lidí emigrovala, spousta lidí, že jo, JZD, vznikly taky ty velký komunistický celky a začala vlastně taková ta socialistická komoušská centralizace, že jo, Rajky a JZDčka, tohle to všechno. No a po roce 89, když jsme se zaradovali, že to přišlo konečně a že už to zase jako se vrátí k normálu ten život, tak přišla kapitalistická centralizace, že jo, jako s korporacema a s velkýma celkama. Do toho začaly mizet, nevím, jestli si všímáte, veřejný prostory. Privatizace je vlastně klíčové slovo, soukromí je lepší než veřejný v tom našem systému. Zase ty Komořany, tam je uprostřed, kdo to tam znáte, hnusný brownfield. Brownfield, taková továrny, zdi, prostě odporný, to chcete, ani se nedivím, že ty lidi se nechtějí zdravit, prostě koukají do té zdi, protože je to fakt hnusný. Ale nikdo o to nestojí.
co se týče developerů. Ale je tam pár nádherných zelených kluk, který už jsou všechny rozdaný mezi developery. To se všechno zastavuje. Takže i za tu dobu, co tam my žijeme, těch 5 let, byla spousta míst, kam se chodilo s dětmi, sama, kam, kde i ty děti mohly běhat fakt jako volně, bez nějaký obavy. A teďka už je tam stavba, nebo je tam panelák nějaký a budou další. Tak jestli jste si všimli tohoto fenoménu mizení veřejných prostor. A já jsem sem nakreslil jeden model, když se zabýváte ekonomií, tak možná znáte. Autor, myslím, že to je paní Hazel Anderson, dortový model se tomu někdy říká. Velmi zajímavý pohled na ekonomiku. No, s tím, že ekonomiku máte finanční, což je to, co my považujeme za ekonomiku. Když se bavíme o ekonomice, mluvíme o tomhle, to jsou takový ten trh, transakce, kde se nakupuje, prodává. Jenomže pod tím je obrovský druhý patro dortu, nefinanční ekonomika. To je takový to, co se dělá doma. Je tam veškerá dobrovolnická práce, je tam veškerá sousedská výpomoc, je tam hromada těch věcí, které nejsou zohledněné v těch finančních tocích. Taky zajímavý, my poměřujeme to, jestli se nám daří tím, jak roste tohle. Taky prdel. HDP, jeden. Ideálně, aby se tohle co nejvíc zmenšilo a tohle taky, protože tohle je to, co se počítá, to je to jediné. A co je úplně nejvíc fascinující, je tady to spodní patro, a to je ekonomika ekosystému. To je půda, vzduch, voda, příroda obecně, zdroje přírodní, na které to všechno stojí. Tady by nebylo, tak tohle prostě nemůže fungovat. Takže to je zajímavý. A zajímavý taky, myslím, po roce 89, že těch trendů jsou mraky, ale co mě fascinuje, jak jsem měl za váma, seděl jsem na hlaváku a poslouchal jsem tam paní dvě, takhle se to nedalo neposlouchat. A bavili se o tom, jak teďka jedou v bitcoinech a mají jeden skvělý projekt. Mají část teda toho uloženého ve zlatě, ale teď tedy jako přemýšlejí, že by mohli tadyhle teďka akci a bitcoiny a že to jako fičí a strašně zajímavý rozmach ten, někdo tomu říká kasinové ekonomiky, takovýho toho, tý ekonomiky, která vlastně nic nevytváří. Tyhle ty překupy těch akcí, tyhle ty jako finanční služby různý, kde já nemám čísla, jak je to obrovský, ale vidíte, jak to roste a jak dominantní. To v našich životech je. To je taky zajímavý trend, na který stojí za to se podívat. A tohle může být jako velmi zajímavá optika na ten pohled. Že tohle je něco, o čem se nemluví. O tomhle v mainstreamu vlastně jako nevíme. Že ekonomika není to, kde se vyměňují statky za centralizovaný měny. Tak ještě zajímavé. Tak. Já už mám pocit, že je dlouhý. Svakáte, mě to teda jako hodně baví, ale... Co? Já pak vidím vždycky ty videa, 3 hodiny, 2 hodiny. Ale zkusím jedu. Z toho všeho, co jsem tady zatím řekl, vyplývá to, že dominantním způsobem práce, když se bavíme o práci, tak pro většinu z nás práce je zaměstnání. Všimli jste si, že lidi, kteří normálně pracují tady, že jo? Oni se starají o děti, oni vařejí, oni opravují auto, oni se sousedem něco vyměňují, oni dělají někde něco ve škole. Tak přesto tyhle ty lidi, kteří pracují, jak blázni kolikrát, tak mluví o tom, že hledají práci a oni mluví tady o tom. A práce je pro ně zaměstnání. Nemám práci, jsem bez práce. Jo? Nebo zaměstnanost je skvělá teďka. Tak prostě práce je zaměstnání. A nevím, jestli jste se někdy zamysleli nad zaměstnáním, co to je, že zaměstnání ve své podstatě je prodej času. A čas je život. Takže my prodáváme život za peníze. S tím, že nemusíme mít vlastně vůbec žádný vztah k tomu, co děláme. Je to úplně jedno. Důležité je, že dobře platí, a že tam je vidina povýšení. Což nás naučili ve škole, ne v týhle, ale víte, jak to chodí ve škole. Takový tý, většinový, kde nás v 6 posadí do lavice, někdo tam předepsal, co se máme učit. Většina k tomu nemá vůbec žádný vztah, možná tím, jak je to podávaný. A děláme to proto, nebo ty děti to dělají proto, že nebo uvěřej, že by to měli dělat proto, že za to dostanou známky a že tam je vidina toho, že to dotáhnou dál. Tak tam se to naučíme. No, a podstatný mně přijde to, že většina z nás pracuje v nějakých velkých centralizovaných institucích. To znamená, že tam, kde máme adresu, tam nežijem, většina z nás, ale odjíždíme někam, ať už je to nadnárodní korporace, ať je to oligarchou nějakým místním vlastněná centralizovaná velká firma, Agrofert třeba, že jo, různej ta konglomerát firem, a nebo ať je to státní instituce, ale je to prostě něco velkého centralizovaného, kam se ráno odjede
většina, že většinový model je furt pondělí až pátek a pak se zase přijede. Velký samozřejmě v Česku je směnný provoz, což je taky otázka. Jo? Jo, podle Světové zdravotnické organizace ta řadí nevyspání a směnný provoz mezi karcinogeny. Že když o tom přemýšlíte, proč třeba, když se dělají auta, se pracuje na směny, co to za blbost. Že to chápete ve zdravotnickém systému, ale auta, jo, nějaký plasty tam prostě, třeba reflektory tam ty lidi vyrábějí v noci. No, důsledkem toho je, že pouze 13, těch studií zase je hodně, 13% zaměstnanců, pouze 13% zaměstnanců, jejich práce těžší. A zase je to tak častý, že to vyhodnotím jako normální, vlastně práce, zase v dětství nám říká, práce je takový to, co musíš, a pak si můžeš hrát. Že jo, tady je zábava, tady je volný čas, tady je to, co musíš, takový to nepříjemný, co musíš udělat, abys mohl žít. Tady se vydělává na život, tady je život. Tak nám to jako oddělili. Blábou, totální blábou. Až polovina lidí v západním světě, poslouchejte, jestli jste si tohle nevšimli, tak a dobře, že sedíte, že já z tohohle padám na zadek vždycky, až polovina lidí považuje svou práci za zbytečnou. To znamená, kdyby se ta práce zrušila, kdo si toho všimne? Dost často se někdo zaraduje, že už nevolají ty telemarketéři, že už nechodí exekutoři, že už neotravují ty finanční poradci, že není ten middle management různý a ta administrativa, ty různý úředníci, který vlastně vyplňují tabulku pro tabulku. A že tady je ten fenomén, překládáte ještě nebo ne? Jmenuje se to bullshit jobs. V Česku tomu říkáme, zavedl se termín práce na hovno. Což je jako fascinující všimnout si, že čím zbytečnější je ta práce, tak tím je víc honorovaná. Když jsme si o tom povídali ty dva dny s Papelou. Všimněte si, kolik, úplně jako, ať si tomu smějem, ale přitom je to průser jak vrata. Vemte si, kolik berou tyhle ty exekutory podělané. Jo, teď jenom dostal jsem exekuční výpis do ruky. Jo. Chlapík nějaký chudák, 13 tisíc někde jako nezaplatil, 13 tisíc a dostal dopis, kde kromě 13 tisíc musí zaplatit 11 tisíc náklady tomu týpkovi, který... A zajímavý ještě, chlapík je z východních Čech a exekutor je někde úplně z pytle. Je zajímavý jako systém, že ty exekutoři nikdy nejsou z toho města. Do toho nebudu zabíhat, protože to je úplně jako jiný. Práce na hovno, jo? Že na jednu stranu prostě práce, která je zbytečná, je neuvěřitelně přeplacená, na druhou stranu si vemte, kolik berou zdravotníci, učitelé, zemědělci, jak nejsme schopní ocenit vůbec umělce, umělecký různý profese, kolik mých známých, který se věnují poezii, hudbě, tvorbě, tak pracují někde na nějakých call centrech v korporacích, aby vůbec jako, nebo chodí smažit hamburgery do McDonald's večer, jenom aby to prostě utáhli. Díky tomuhle systému, který jsme si tady nechali, jsme si nějak jako dovolili. Zajímavý je Keynesův omyl, se tomu říká, John Maynard Keynes, vlivný ekonom 20. století, byl jeden z lidí, který předpovídal, že mi v této době nám bude stačit, aby jsme pracovali 15 hodin týdně. Všimněte si, jak moc my pracujeme. Práce ztratila hranice, leze nám do postelí, jsme furt online, pracujeme ve sprše, pracujeme na cestě, pracujeme všude. Honička. Fascinující mně přijde ta rekordní zadluženost. Nikdy jsme nebyli tak zadlužení. Zadluženost domácností jenom. Já tomu ani moc nerozumím, jo? Já vám to napíšu. Kolik dluží domácnosti? Teď k minulýmu měsíci jsem se díval. Tušíte někdo? Víte, co je bilion? Já to napíšu, jo. 161 058 00 00. Tohle jsou domácnosti. Tohle je Josef s Jaroslavem, s Tomášem, s Markétou. To nejsou firmy, to není stát. Krčel. Fascinující mi přijde, v 10milionové zemi máte 5 milionů exekucí. 5 milionů exekucí, 1600 každý den startuje nových. Fascinuje mě taky to, že česká práce je 8. nejlevnější v Evropské unii. Fascinuje mě takovej ten trend, kdy od, nevím přesně, teď bych kecal, kdybych řekl, kdy to začalo, kdy se začaly oddělovat korporátní zisky, růst zisků a růst mest, že se to prostě odděluje. A čím nejvíc trpím, asi tím, v čem jsem vyrost a jak jsem vychovaný, je, že se stále víc lidí dostává k hranici nebo pod hranici chudoby. Že stále víc, jel jsem taky za váma, ty vidíte ty stany, jako ty lidi bydlí v těch stanech tam. Vy si jezdíte někdy vlakem, někdy, já ani nevím, kudy jsem to jel, tady nějaká ta Šárka, Praha Cibulka, v životě neslyšel. No ale jedete a tam prostě takový ty domečky, jo, tam prostě bydlí lidi, my jim říkáme bezdomovci. A věříme v to, v našem systému se věří v to, že šikovní se mají dobře,
ale šikovní, lůzři, ty si za to můžou sami, v to věříme. Když to zkoumáte trošku detailně, to je systémový problém. Tak tohle mě trápí. A ne, mě to vážně už přijde dlouhý, tak já tady něco zkusím přeskočit. Hele, kdybyste někdo, jdeme na ty typy už asi. Přijde mi jenom co tady ještě mám, kdybyste o to někdo stáli, nebo někdy příště, smysl korporace, historie korporace, centrální měny. Pak tady bylo jedno zajímavé období mezi rokem 1000 a 1300, na který se dá navázat. A... Hele, znáte to, ne? Tak každý máme nějakou svoji jako libůstu, kterou jedete a teď, když vás někdo poslouchá, tak to chcete nabídnout. No. Tak myslím si, že mi snad už rozumět, že vidím trouble v tom, že nežijem, že na ten život vyděláváme, že valný většině lidí se ten život smrsknul na víkendy a na takový ty volný dny, že hodně lidí jede takovou tu, jakože rok dopředu kouká, jak vycházejí ty července a ty Velikonoce a ty Vánoce a když to náhodou vychází, nebo ředitelský volno, když náhodou je, když mají děcka, tak je tam jako radost, že mají víc toho jako života, toho volného času, protože většinou času oni prodávají ten život výměnou za nějaký peníze a tohle prostě není dobře. To není dobře pro nás, je to dobře pro ty, řekněme, ano, pro nás anonymní vlastníky, pro který, že smyslem korporací, to myslím, jak je důležitý, víte se, smyslem korporace? Korporací míněno velká, nemusí to nutně být nadnárodní, ale centralizovaná instituce, která není, nepůsobí lokálně. Co je smyslem korporace? Generovat zisk? Maximalizovat. To je vynález, fakt doporučuji podívat se na historii, je to vynález z 14. století, kdy šlechta, tam bylo právě v tom období 1000 a 1300, to bylo období, kdy se lidi měli materiálně, lidi, myslím obyčejní lid, tak dobře, jak se neměli do 70. let 20. století. Zkuste si k tomu něco dohledat, to je strašně zajímavý. A bylo to z nějakých důvodů. A korporace, tenkrát se to jmenovalo Chartered Monopoly, to bylo v angličtině, pověřený monopol. Pověřený monopol byl vynález šlechty plus centralizovaný měny, kterýma se měly určitý procesy toho fungování jeden s druhým stopnout. To je jako velmi zajímavý. A pak je velmi zajímavý uvědomit si, že smyslem korporace je maximalizovat hodnotu u zaměstnanců, zákazníků a komunit, kde ta korporace funguje. A geniální termín, pokud jste na to nenarazili, a tím končím, tuto politickou věc, je v angličtině takzvaný Walmart efekt. Jestli jste někdo se tím zabývali, nebo jste byli ve Spojených státech v nějakých menších městech, tak možná jste si... Víte někdo, co to je? Víte, co je Walmart, že jo? Ten největší světová korporace, mají supermarkety, tak se Walmart po... Zajímavé, že oni jsou napřed, Američani. Tak velmi, myslím, že pro nás důležitý ve spoustě věcí, v této centralizaci, v těch marketech a v tomhle tom všem. Tak Walmart, jako světová jednička, se dostává už pár let do bodu, kdy vlastně vybydleli ty komunity, odsáli veškerou tu hodnotu, že lidi, kteří tam jsou, už nemají na to, aby u nich nakupovali, anebo u nich jsou zaměstnaní a jsou na welfare. Vydělají tak málo, že vlastně nepokryjou svý životní náklady. Takže to se dává za příklad toho, jak až to prostě může dopadnout, ta centralizace, kdy prostě to máte tu korporaci jako vysavač, která vysává prostě hodnotu z té komunity. Tak. Jak divně to může dneska znít tady, že v našich končinách, kdy my vlastně věříme tomu, že je to super a že se v naší čtvrti otevírá McDonald's a my bychom měli být vděční, že jsou tak hodní, že to u nás otevřou. Jsou lidi ještě, kteří tomuhle věří. Já jsem v roce 90 stál v asi dvouhodinovou frontu na McDonald's v Moskvě a taky jsem si myslel, že to je to nejlepší, co se mě v životě mohlo stát. No. Takže tolik úvod a teďka 21 typů.